Tommy, detektív Norman. Jak dlouho jste ve městě? 3 roky. A to vám rovnou na přivítanou přihodili Morella? Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? Že mi stopy už nejspíš pěkně vychladly. Máte snad něco, čím je přihřát? Jo, něco bych měl. Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Tak to by nešlo. Sara je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Když tady začala pracovat, ještě ani neviděla přes bar. Nikdy jsem dceru neměl, Tome. Pro Luigiho holčičku bych udělal vše. To já taky. My všichni. Přesně tak, šéfe. Pro Luigiho a Sáru cokoliv. Co si to, kurva, ty parchanti o sobě do prdele myslej? Vlastnoručným rozstřílím prdel na sračky. Máme lidem zajišťovat ochranu. Ale kdo nám bude za ní platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? Chci, abyste jim dali ponaučení. Zlomte jim každou kost v těle, pošlete je na kryplkáru, rozmlete jim ksechty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají? Přítel u policie říká začít čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome, zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty krásle ležet na ulici. Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéfe? Ty smrdi tady ještě klidně můžou být. Já to obhlídnu. Vy zajděte za bifem a vykopejte je. Šťastný lov. A podobně. Tak fajn, zajdi za vinným a sejdeme se v čínský čtvrti. Takový jasný. Krásové. Rozmlátíme jim držky. To tedy rozhodně ne. Tam se já ten už zřídím molotou. Hej, jdeš si pro nějaký bouchačky? Ne, už něco mám. S Paulím jedeme skrotit nějaký grázly, co nám lezou na území. Nechci to vytahovat. Chcát před vlastním prahem. Takže jenom něco, čím jim rozbijeme držky. Sam byl prohrábnout skládek nějakýho chlapa. Prej podepsaný samotným Babem Rootem. Leda hovno, ale držky rozbijou. Ti grázlové nestihnou ani ceknout. To rozhodně. Díky, Vinny. No ale myslím si, že baseballka bude málo. Takže se ještě ten... Ukázat těm grázlům, že nám tahle čtvrť patří. Ano, našlo zlatou zbraň. Tak. Jestli ty pálky moc nezamažete, můžeme si někdy venku zahrát. To mám slot na... Brokonicu, nie? Brokonicu to nemám. Pár kostí, Tome. Či na kudlu asi? Aha, buď môže mať baseballku alebo oni, jasne. Munici máme plno, takže nasadneme do nejakého tátoša. Čo sa zoberieme? Prší. Je väčšie niečo pomalšie alebo budeme driftovať? Oho, Berkeley. Nie.
Trebárs. Trocha to klouže na té vodě. Vypadá jako Indiana Jones. Mám tady nějaký problém. Mám hlášení, že někdo na motorce překračuje povolenou rychlost. No, super. Dobře, zapněte toho chlapa. Projíždí teď čínskou čtvrtí. Zadažďa si zabrať motorku a porušiť predpis, nebol najrozumnejší nápad. Iškeči. Aha, tady to za mnou nepojedete, chlapci. Vypadá to, že jsme ho ztratili v čínské čtvrti. Pokračujte v hledání. Veď, nasadni. Volt anim... A, mo... Nie, policajti, policajti. Policisté hlásí. Podezřelý na motocyklu. Takže ještě raz. Co je? Kam co to je? No, takže policie to jsme se zbavili. No. Hej, pozor! Nice parking. To je dost. Jsem prochcanej na kost. Proč by zmizel do téhle díry, nikdy nepochopil. Ty jsi mal poslední pod strechu. Nebo bejt je zamilovaný. Ale hovno, nakazil se žlutou zimnicí, jak jsme tenkrát vybrali to šangajský peč. Podle mě je fajn. Tome, jak jde voženskou, tvrdne ti péro a měkne mozek. Nazdar, ty tlustej bastarde, jak se vede? Mal, Lucín, li tán o dej tín? Chatín, čon, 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 čon. Krasavice, rád tě vidím. Pošli pryč, bife. Máme práci. Běž nahoru, prosím. Můjong je fajcaj. Takže, o co jde? Potřebujeme informaci. Pár šašků nám dělá trable. Zkoušeli něco na Luigiho dceru. Grázlů je kolem spousta. Máte ještě něco? Jeden z nich je chytrák, Billy. Má za kámoše upjatýho blbečka a tupou plešku. Jo, tak ty znám. Vyvakujou ve starý čerpací stanici o jeden blok dál. Čas od času otočej nějaký zboží. Druhořady kšefty. Proto jsem věděl, že musíme za tebou, Bife. Druhořady, to je tvoje. Vylezte zadem přes ulici. Určitě je tam najdete. Já už pojď, vylez mi na zada. Zas někdy. Hele, Pauli, co ty prachy? Lídek, jenom čekám na cápka, co to má dovést. Bude to příští týden, jen vydrž. To, co tam šlo? Ty máš s Bifem nějaký kšefty? Jeden známej sem vozí obleky. Takový fajnový, mexický. Ty táš obleky z Mexika? Ne, blbče, ty jsou otočený ze skládku v centru. Ale ten krejčí je z Mexika. Aspoň původně, teď žije v Holbrooku. A ví o tom Don? Jo, dostane podíl. Ale nech si to pro sebe.
No, nebol by som si jist dvakrát istý. Poznáš ty grázly, až je uvidíš? Jo. Ale i kdyby ne, stačí prostě najít v čínský čtvrti chlapy, co vypadají úplně jako my. Tamhle je to. Provedeme to takhle. Já tam vlezu a začnu je mlátit. Ty to sami. Žádný střílení. Tohle si určitě vymýšlel dlouho. Ne, ten plán používám často. Myslím, že to musíme vzít bokem. Měla tu nejkrásnější prdelku, co jsem kdy viděl. Hej, hej! Billy, to je ten šmejc noci! Padáme! Oh. A běžněte na něj! Parejte se! A leď! Já tě tak se to dopadá! Když se to nás někdo se! Ježiši! Je po něm! Na něj! Jseš můj! Tu máš, ti dám, že jsem tvůj. Odzbrojenie a dorazenie. No chlapci, vy si už baseball nezahráte. Vážně? Já na sever, ty na jich. Já půjdu nahoru, ty tamhle tudy. Jo, tak dobře! Billy, musíme vypadnout, dělej! Vylez. Tamten za tým slz. Lekárnička. Je to brokonica. No naozaj len trocha. Až 4 náboje. Počneme, že striať. Burník, však to už dohral ten Morlotu.
Trikrát za... 4 krát mimo. Pali, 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 pali. A na to? Obejděte je z boku! Nemůžu ho setřát! Kde ještě? Tak, už jsme zase v kondičke. Aha, molotový. Já jsem po nich mohl hodit, mohl... Munici pobrať. To má ještě. Tome, pozor! Ještě někdo? Plný kadrík. Dělej, nesmíme je ztratit. Nabijím! Nabijaj. Dávej pozor, Tome. Silnice jako řeka. Neboj, mám to pod kontrolou. No, nevím, Tome. Nějaký to klouže. To absolutně ťahá. Už jsi viděl, že by se někdo pochcál strachy takhle rychle? Když se dobře podíváš, uvidíš, jak jim ty chcánky tečou z káry. Zor. Čekal jsem, že půjdeš doleva, či doprava. Ještě budou litovat, že se na Sáru vůbec podívali. Mám tě, nemám tě. Snad si nemyslej, že nám ujedou. Asi tě ještě neviděli za volantem. No to asi nie. Ten pitomej šmejt si to zařídil sám. No tak tohle my se už nerozchoděj. Oddělej ho, Tome. Ne, ne, počkej. Prosím. Já nechci umřít. Kurva, Tome. Těch bestií ti nemůže být líto. Taková svině tě oddělá, když jí dá šanci. Musíš to zmáčknout. Jsem na suchu. Ale tenhle to má za sebou. Pane Bože, Tome. Už se prober. Co pak si nepamatuješ, co chtěli provést Sáře? Jo. Jen jsme... Hele,
Radši vezmem roha, než se to ukážou chlupaty. Billy, nikdy jsem ti to neřekl. Ale byl jsi pro mě jako bratr. Ani nespočítám, kolikrát jsi mě zachránil, abych nedostal přes hubu. Ani nevím, jsem... Co tam děláš? To je ten chlap! To je ten, co zabil Billyho!